Ahoj, zástupy u další opátu, ano, tento video, který jsem já vydával, je sledu, protože já ty dva lidi, ty, Kendy, Anus, jsou dva Slováci, ty jsou superví, doufám, že se jim dá like, protože všechno, doufám, že se to video úplně si pustí. Říkaj, že budu nějaký videa, nebo jsem jim říkal. Ok, tak to jsem se chtěl dostat ze zpětnou videu, které se natačil, ale teď tu na minimu. Tak, pojďme. A co to máte? A doufám, že to máte zobrat jako vždycky, já se to ještě snu. Jo, vidíte to tak. Já se dostanu tak. Já ty jsou úplně tak nejná. Zvěkej, když jo. Yeah, that's
aesthetics to that. Tomorrow.